to je taková naše tradice, že vždycky si kupíme první pivo. Nička ještě pracuje. Ne. Takže jsi spodňáry, ale teďko. Tak jdeme. Musíme pochválit Gabču a Matyho, protože tady překonali všechny své obavy z výšek a nasedli do lanovky, takže jsou to velký hrdinové pro mě. Rila, Bulgarian mountains and family hike. Nothing drastic. You'll be hiking like 10 miles a day just for relax and to gain some experience with hiking for our family members. These mountains are high almost 3 kilometers, so it's like 2 miles high, so 9,000 feet. There are horses nearby the second lake and it's just peaceful. Beautiful Rila mountains. We are hoping in the best weather. There is some rain expected like in 2 hours. Vím, jak mám 80, když nejdu ani 5 denně. A co, nevíte? Jak ujdem 80, když neujdu ani 5. A když 5 si ušel. Jak jsi zvanděl nahorá, jak jsi ho měl vyžívat ten pár. Dobrý den. Matuš, chce být doma. Ukaž, jak to vypadá mladý tady. Hele. Okay. Jaký to je? Matoušku. Co, Gábo, jaký to je? Jaký to je? Řekni, jaký to je. Super. No, pocity smíšené. Jednou je nahoře, jednou dole. No, je to velmi. Čau, Michal, jak jste dobrý? Super. Teď se cítím skvěle. No, protože jsi to zvládla, že jo? Paráda.
Dneska jsme to měli trošičku extrémní a to jsme ani sami nečekali. Dvakrát nám zapršelo, což jsme jako čekali, ale nevěděli jsme asi, že ta trasa byla taková náročnější. No, to třeba jo. Ale musíme říct, všichni se drží dobře. Musíme říct, že naši nováčkové se drží dobře, protože to, kouš, protože to s náma absolvovali. A chudáci po té první etapě chtěli spát. Chtěli spát na chatě, ale to jsme jim zatrhli a vyhnali jsme je do deště, ujít veliký převýšení a několik kilometrů v brutálním bahně a kamenech. Tak pak odpadli miláčkové. Pak jsme ještě stavili stán. To je takový test, jestli po této se vrátí do hor, tak je to baví. Zatím říkají, že se spíš nevrátí. Vidíme. No a máme tady, aby jsme se trošku zahřáli, tak ještě z Ameriky máme polívku bramborovou, tak do ní jsme si ještě dali sušenou cibuli a ještě klasickou bramborovou kaši z České republiky. A teď se tady voní řejem ruce, protože jsme byli tak asi hodinu venku a připravovali jsme stany a všechno možný. A teď v angličtině. Pro ostatní. Se nám trošku mrzlo. Ale to jim říkat nebudu. My se nám trošku mrzlo, dali jsme jim dneska hodinu navíc a teď je potřebujeme. Ty křiče. To se rozejdeš. To jo. Dneska máme jít jenom trošičku kilometrů. Kolik? 8. Ale většina z nich je z kopce. Teď mě teda bolej, ale to je dobrý. Odstávaj. My jako fakt stále. Ale teď půjdeme jenom 2 kilometry nahoru, pak půjdeme už jenom dolů. A pak... Ty máte let na stanu. A v pondělí pak, už pak budeme do Sofy, už vás pak nebudeme trápit, jo? A bylo vám teplo v pondělí? Už v pondělí? No, v pondělí už. To je rád? Dlouho máte ještě. Hele, a bylo vám v noci teplo? Jo. A víte, že v noci mrzlo? Ne. No, dobrý jste. To byla zima? Já jsem ti řekla, že máš dělat kapucu. No, kapucu. Protože to musíš mít kapucu, protože 20% tepla utíká z hlavy. No, tady máte takový přimrzlý kapičky. Takže co teď? Tenhle motor si táhne, tak teď je ta kočka vidět. Tak, no. To jsou takový pointy. Tady to je motor tak docela hezký. Jako. Great place for bad weather. Probíhá sušení.
Co má ty, jak jsi na tom? Moc mi chutnají sušenky. Sušenky dodávají energii, že jo? Jo, nadzvím. Podívej tady, tady to nedělí. Kopu. Aha, nemá, tak nemá. Takže vyškyvaj, Gábo. Já vím, že nemá auto, chápem. Tady to jsme vyhráli. A Bulgarian dog. Každý vyhraje nějakýho psa. Zůstaň, zůstaň. Nahoře, ale jste. Kdyby to není možná vidět, ono to bylo docela dál. Nemá problémy. Jede, jak kdyby nás ukrát. Musala. The highest Bulgarian mountain.